s bramborovým knedlíkem a nějakým masem, tak si spíš dát tohle, než abych nikam chodil. Takže lidi, vítám vás tady u toho videa, jak jsem taky dneska říkal, natáčíme vlog. Groove TV, yes, Fanda tady není, je doma. Jak bys to řekl, prostě bálí se a... No prostě na PlayStation, no. Přesně tak, lidi. Protože zainvestoval do nějakého biznisu, úplně na tom prodělal a už se mu to nevrátilo zpátky. Takže se z toho sesypal a je to úplně odvařený, takže uvidíme, jestli bude natáčet. Každopádně chtěl jsem říct, teďka jdeme směr, tedy po té zasyflený cestě. Bohužel, ale je to, jde se tady dobře, ale furt. Takže jo, jdem tady tímhle bahnem. Každopádně chtěl jsem říct, teďka jsme vyprávili příběh o panovi Kazdovi, že se prostě někdy nepoučí, že tady jezdit po té cestě s autem, dokonce i v nočních hodinách a bez světla je, nevím, jak bych to řekl, prostě no, nepřipadá prostě normálně. To jsem chtěl říct. Teďka jdeme, Pepa to teď ukončil, každopádně lidi, podle mě si ten člověk zaslouží, prostě já nevím. Já někomu nic zlýho nepřeju, ale prostě neměl by tady jezdit. Lidi, říkám, jednou tady na ní počkáme. Tady ta cesta je ještě v pohodě, ale tam... Tady, vám... ale tam sedu lidi, to nechcete vidět, když tam jedeš, vole, s tvojho Feldou. Já nemám nic proti Feldě, ale prostě jedeš, shooter, podvozek, vejfuk, všechno, šus, aux, endo. A když se tam jedeš na kole, tak se máš žopit. A drahý opravy, přesně. Každopádně lidi, mohli bychom, no my už jsme, Pepa volá s Davidsonem, mohli bychom někdy udělat video, že bychom tady prostě byli na té cestě a čekovali lidi, kteří tady jezdí, ale prostě neslušně, protože tady po té cestě se pravděpodobně nemá jezdit, tak... David už je tady, check that fucking shit. Vidíte tady ještě driftní toho. Takže jo lidi, David už dorazil, čeká prý u Káňa, ale půjde... Pepovi začneme říkat Mike. Jo. Ty vole, ma. Už ho vidím. OK, už jdem. Tady David. David semka jenom dneska přijel za námi. Se vlastně najít, vlastně, že jo? Protože... Máš vůbec nějaký prachy? Ne, dneska jsem mu volal. Dneska jsem mu volal. Řekl jsem, že jdeme na oběd, vole, teda na oběd, že se jdeme najíst. Naběhnul jsem jak vole, jak čínský kung pao. A je tady dan. Takže jo, dneska je odpočinkový den, takový pohodový vlog. Davide, dobrý video. Takže jo lidi, potkal jsem tady svýho kámoše Krištofa. Zase tě ošidili. Kámo. Lidi, takže teď už tam asi jdeme dovnitř. Ale bude tam narváno. Takže jo lidi, už jsme tady. Marty. Pepis. David. Čekáme. Kamu, ukáž tu roušku, vypadá tak trenky. Počkej. Takže jo lidi už žerem. Žerem lidi. Hej kámo, a teď někdo udělá s tím stolem takhle? No, ještě bychom tam mohli na tom hřišti dávno čekat ještě, jo? Koukni do kamery. Nemůžeš nebo co? Hej, já ti to, když tak pak pošlu ty záběry, aby si to tam taky dal do toho. Tak jo.
Takže jo, lidi, už jsme nažraný. Takže jo, lidi, už jsme se nažrali. Nažrali. Teďka jedeme domů, jedeme autobusem, takže ještě uvidíte. Nevím. Tak třeba tebe pustí zadarmo, vlába. Hej, já si všech. Lidi. Napadlo mě, že by se mu mohl dát tisícovku, ale zjednoduším to aspoň trošku. Okej. Okej, lidi, jsme tady. Chtěl jsem jenom říct, že autobusníci mají zvláštní pozdrav. Čus busu. Zar. Marty tamhle vzadu, vole. Není ani vidět, ty vole. Hej, Marty. No, takže jsme nažraný, teďka, ten autobus jezdí tady, apokalypsa bude v neděli. Takže snad přežijeme a snad to není poslední video. Jak říkám, pan Kazda nezaslouží si tady prostě jezdit s tím autem, místo aby jezdil tady po té silnici a ne přes balabotu, nalitej, úplně sedřenej. Podvoz. Výfuk přelomenej na 4 kousky, vole. Strašný. Takže jo, lidi, tohle je konec videa, už jsme asi před hodinou přijeli, tak doufám, že jste si užili vlog na show crew. Já se s vámi loučím a zdar.